Na Kašo, po něm bratr David a sedávka do druhé vlny, první gol tohoto utkání. Ale Koblasa dostává se k zakončení a dává gól. Tohle byla fantastická individuální práce v podání Petra Koblasy. Ondřej Kaše, jeho nahození končí síti, Ondřej Kaše dává gól. Tečovaná rána, která zapadla za Dominika Hrachovinu a Litvínov vede 3-0. Ale nedokázal se procpat tu mantinel kolem soupeře. Tady je Kirch, Lemkirch dává gól. Litvínov tady vede 4-0. Hlava a jeho nahození, šikovná teča. Tenhle gól platit nebude. Ondřej Kaše zasáhl kotouč. Litvínov vede 5-0. Další obrovská šance a to je gol, který dává Matuš Sukel. Ten se prosazuje hned po návratu. Gulak. Vrací Štenclovi, Štencl má nabitro, rána dává gól. Motor se dostává na skorbor. To uderá. Nahození od modré čáry a je to 2-6. Motor se dokázal prosadit po dobré práci. Kdo bude chytat i playoff, ale teď Jáchym Kondělík, který se dokázal obtočit okolo právě Matěje Tomka. Tady je Milan Guláš. Guláš a jeho zakončení a Milan Guláš dává gól. 4-6. Což se stalo a ten kotouč dojde do sítě, neuvěřitelný moment.